Ahoj, dneska si ukážeme, jak do Blenderu přidat nápis nebo nějaký text. Použijem k tomu nahoře menu Add a v Add je přímo položka text. Pravděpodobně se vám ten nápis objeví takovýhle hodně malej, tak zmáčknu písmeno S na klávesnici, klávesu S jako scale, tím si to můžu trošku nazvětšovat. Klávesou tabelátor, tab, se přepínám do editačního módu, takže tady ten nápis můžu přepsat. Znova klávesou tab se vrátím zpátky do objektového módu, abych ten nápis mohl upravit. A vpravo dole se mi objevila ikonka zeleného písmene a tady změníme dvě věci. V kartě font kliknu tady na tu ikonku té složky a vyberu nějaký trošku jiný písmo, takže třeba takovýhle, když teď to mám jiným nápisem a v záložce Geometry můžu zkusit Extrude a obvykle stačí dávat nějaký menší číslo, v tomhle případě 0,2 mm, protože je ten nápis dost malej, 3 mm, takže aby to nebylo moc velký. A takhle vlastně jednoduše můžu vytvořit 3D nápis v Blenderu. Pokud to chci převést na finální objekt, tak mám ten objekt označený, kliknu pravým tlačítkem a je tady volba Convert to Mesh. Takže teď z toho mám takovýhle krásný 3D nápis v Blenderu.